Takže ahoj lidi, já jsem Squarex a jsem tu s Kvordym Ahoj. a Lolsteinem. Čau. A jak jste si mohli všimnout, hrajeme Terrarii, takže nějak začneme. Hele, tady hnedka jako... Já se tady sčorím. Takže... Lolstein takovej vlasama. Máte všetci proti mojim vlásom Takový furt. starý dědek. Hej, já takový má můj děda podobný. A ty máš žlutý děd. kuřehanský skin, no tak buď ticho. No a to neměl říká. Je moc sexy. Nechcete něco říct? Třeba, nevím, co vás napadne. Ja neviem. No, rozprávať môžeme čo chcem. Jdu tady prohledat tady. Jestli někam vede. Asi na všeho. Teď mám takový spíše fialový vlasy, co podle tím máte. Já nejsvědčím snad. Mal si dať nejaké žlté, aby ti svietili v tme. Vlastně jako kdyby nesvítil dost. On nesvietí, on hreje. Pôjdem sa workbench. Jdu čorkořit dřívko. Ja pôjdem ťažiť niečo. Aha, já jsem to taky udělal. Tak máme. Dobre, tak ja idem ťažiť. Akú si dal odťažnosť na vedy? Sám nevím. Další kopr, sešel. Ja idem niečo idem zabiť slajma. Kopřík. Jo by to železo, jinak chcípnem. No nejsme... Nic. Nejsme Lolstein. Hahaha. To nebolo vtipné ani trochu. Nejsme spoluobčané, který ti dávají sběru. Tak postavit ten barák, já se tady zatím podívám. A idem ťažiť. I když tu velký hovno vidím. Já štěpnu asi. Nemáte někdo tort? Ale ja si môžem vyrobiť. A poviem koľko ich mám. Mám 18 torčí. To ti hovorím, aby si zavidel. Tak. A za chvíľu bude noc. Našel jsem tady nějaký důl. A Já se naťaž... utopím. Tak naťaž nejaký shooter aj. Tak se utop. Já pak cípnu. Kovet. Já musím dělat tarčky, ty. Jsem mrtvej. Pomoc. Spadl jsem do vody. Cípnu. Já tu nevidím nic. A je po mně. No vidíš. Au, ja som v nejakej jaskyni alebo čo to je. Ou. Kordy nám umřel. Ja mám penízky. Mám Kordy 3 spí striebra. spíš s rybama, fujky. Ale jdu se vrátit. No taký rybofil. Náhodou dneska náhodou v té zoologické byla sranda. Ty jsi byl vzal, jo. A ty Jo. si spal z ryby. Šiba No. za pizzami. Náhodou ty opice byly docela dost podobný mým skinu. Měli takový moc sexy ocásek. No a ještě další měli. Mám iron. No vidíš. Já bych si udělal torčky. A nemám nic. Tak pozabíjaj slajma. A tady je můj hrobeček. Sakryš. Ej, teraz idem super evil zabiť slajma. Mi uteká. To mi uteká. Ale železo. Au. Pozadu. Ten můj paňáček je nějak línej. To železo, dokonce To stříbro. je nejakého negra, alebo čo to bolo. A, našiel som korrupt, ale odtiaľ to idem preč. Nie, ja ho hrdinsky prebehnem. Prežijem.
Prežije. Ja nie. To Slav. nejdu hejli. Hustý. Našel jsem hnedka ametys. A ja som našel truhlu, takže ak ma nezabijú, tak ju vyčorujem celú. Loot all. Dobre, už ma môžeš zabiť. A není ho zase tak málo. Au. Tak on je trošku silnější, no. Trošku? Trochu víc asi. Začína noc, tak ja by som išiel do domu, lebo sa bojím. Drž hubu. Našel jsem tady ten, jak se tomu nadává. Zloštejn. Mňa si našiel? Ten poklad. Tu máš. Takový Škvrek. kopí jsem tu našel. Oh. A vy jste blízko mě asi tak trochu. Ja, Další idem. střípka. Ja sa k tebe prekopem. Jo, se kousíček ode mě. A co to je? To nechápu, co to je. To vidíš, že lepšie v tme. Aha, no stejně jsem slepej. Jo, se kousíček, už vás slyším. Já tě ji vidím. A ja. Jo, já tě Ako taky tam vidím, ale už čaruješ stejnovo vlásky škoper. vidím. Vidíš moje sexy Cikán, vlasy? cikán, ano. Ty koby ja budem svietiť. Okay. Pak si někdo musí, až nám přijde ten obchodník koupit tu helmu. Co? Že si pak až přijde ten obník, nám musíme koupit tu helmu někdo. No. Niekto, kto To celkom prvý dobré. nazbiera 8 goldov, alebo koľko to stojí. Jo, gold, myslím to. Aha, no, 1 gold. Jo, 4 stříbra. Někdo píše na TSku. Ja mám 16 strieborných. Někom jsem našel železo. Zase mi někdo píše na TSku? User disconnected from your channel. Dúkam, že už išiel. Hej zombík, bacha. Užijte si to tam s ním kluci. Počkaj, ja to tu zaverem. No já tu mám taky zombie u sebe. Máte kladivo? Nevím. Počkaj. Dá tu palici. Mám tady totiž takový kopí. To já tady mám hrozně těch slimeů. Nebo jak se tomu nadává. No, tak... Tak teraz sa k tebe prepeme a zase zalejeme ťa, dobre? Můžete, je tady dost místa. Ale torčka. Vzduch! Je zomba. A slime. Nevieš, koľko už točíme? Nevím. Jo, pár minut. Je 29. Pomoc, pomoc! Zaskoč dolů. Dobre, tak môžem ísť ďalej. A, koper. Říkal jsem, skoč dolů. Já jsem tam byl uvězněn. Veľa ironu. Teno, hlavně mi nejmenovávejte můj hrobeček, jo? Proč ne? Ja nemám ani kladivo. A tady je hvězda. Okradni. Aha, tu je underground jungle. Já jsem dám, aby jsem šel tam. Jak se jmenuje? Au, au. Aha, on tady není ta zadní stěna. Já udělám ty stěny. No, nech sa k nám nasťahuje niekto. Napríklad guide. Ten sa dosť hodí. Já No no, tak- jsem to trochu přehnal. Poriadne krivo robíš, to chlapi. Tyjo, to je blbec, on mě schodil dolů. No, tak jsem to trochu nahoře netrefil, trochu to přešahuje. Trochu.
Jestli mi ten zombík zabije. To bude litovat, že mě zabil. Au. Tak ho možno zabijem ja, lebo už som pri tebe. Jdu za vámi. Teba zabil slime! Já jsem totiž spadnul, víš. Až... Tady bukvičky, kde jste? Mucha, zabij tú muchu. Ja sa jej bojím. Teď to je včela. To je jedno. Proste to lietá, má to krídla, no. Je to odporný. A kouše to. Duše? Pípe. Ale mám veľa moc ironu. Kolik? To ja ti poviem, keď ho dokradnem. Já mám 16 ironu a 41 stříbra. Jdem tam dolů na ně. Ty choď, ja nejdem, ja sa nechcem zabiť. Ja mám 30 ironu. Pomoc! Čaute. A biom je tady. Au. Oh, shit. Zabila piráňa. Mám váš robeček. Mě zabil Jungle Bat. Tieto začiatky v terárii neznášam. Vždy vás zabije. A teď nás čeká zombík, ty vole. Pomoc, včela jde po mně. Tak ho zabije a ho obídem. A já. Já se jdu vrátit. Au! Už jsem mrtvý, jo. Já jsem takový vůl. Já jdu natěžit kámen. Já nesnáším to. Hele, tady včela. Pojď, zabiju tě, hnusko. Takže spravím pec. On něco po mně střílí. A Skvělek, nemáš shooter? Au! Kouknu. Jo. Mi hoď nějaký. Hodil jsem je. Máš je? No mám. Ja som sa preklikol a spravil som toto. Zas po spawnu. Já jsem zase zdechnul jak nějaký pes. Já jdu za váma, hoši. Kdeže jste? Tady. Ale už vidím jeho špílý vlasy. Co tady pícháš toho? Ale buď... Ja už asi musím končiť, no tak. To počkej, tak to ukončíme. Já jenom Dobré. co by zabije ten zombík. Tak, tento diel už končí. Takže my... No, povídej. No, dúfam, že nás neodsudíte za to, aké sme lami. A tak my sa s vami učíme pre tento diel. Čaute. Čau. Ahoj.